Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Obec Semín leží na pravém břehu řeky Labe v Pardubickém kraji nedaleko Přelouče. 15. září sem na přátelskou návštěvu zavítalo několik obyvatel Kladrub nad Labem a zpřízněných obcí. První písemná zmínka o obci Semín je z roku 1339, kdy ji měl ve vlastnictví heřman ze Semína. Od té doby se mnohé změnilo, ale díky dlouhé historii zde nalezneme mnoho zajímavých památek. Návštěvníky přivítal starosta obce pan Jaroslav Trubač a paní Libuše Stráníková, která je zastupitelkou obce. Některá z těch vodů taky vede až do Kladru. První kroky vedly na místní obecní úřad, kde bylo možné prohlédnout nově zrekonstruované prostory. Pan starosta přiblížil současnost obce a plány do dalších let. Dobrý projekt, pamatujete starý fotbalový hřiště, vlastně takhle vedle Kralínu, tak tam se nám to podařilo prodat developerovi, protože nebylo v našich silách, dá se říct, ani ty přípravy na síťování. Prodal za slušnou cenu a ten tam bude teď staré rodinný domky, mělo by tam být 22 bytových jednotek po 12 stavbách dvou domů. Takže do budoucna asi se vůbec dál bude rozšiřovat. Je hodně lidí, kteří schání parcely, to je teda poslední dobu až překvapivý. A uvažujeme vlastně v tom, že teď už víme, že kapacita naší mateřské školky už je. Obecní úřad v současnosti sídlí ve stejné budově jako mateřská školka. A tak bylo potřeba jen několik kroků a všichni jsme se ocitli v kouzelném světě těch nejmenších. Dalším zajímavým místem, které bylo navštíveno, byla místní dominanta zámku a později i pivovaru, který byl vystavěn začátkem 16. století. Tato stavba je rodištěm významného architekta Josefa Gočára, který se narodil 13. března 1880. Jeho stavby můžeme obdivovat v Praze, Jaroměři, nedalekých lázních Bohdaneč a samozřejmě i v Hradci Králové, kde je Josef Gočár tvůrcem celkové moderní urbanistické koncepce města. Ač budova zámku a pivovaru v současnosti chátrá, je velká snaha o její záchranu. Dala se ta masa, dala byla forma, že jo, a tady se postupně jako to se dělaly tašky cementový. Rozsáhlé sklepní prostory, historické malby a zachovalé původní trámy neskutečných rozměrů jsou stále připomínkou dávných dob Viléma z Pernštejna. A hrabata těch císařů a tam byla jistá mzda a dá se říct, tam mzda určitě zajímavější než někde v Celopoří se sekirkou v lese nebo s Potykou na poli. Opatovický kanál, který obcí protéká a vlévá se na jejím okraji do Labe, nás kolem památníků padlých dovedl k místnímu mlýnu. Ten byl vybudován roku 1521, později vyhořel a v roce 1558 byl vystavěn znova. U mlýna stávala pila i hamr. V současné době je zde vybudována i malá vodní elektrárna, kterou bylo možné s velkým zájmem navštívit. Nedaleko mlýna byli návštěvníci seznámeni i s dalším místním rodákem. Tím byl Vincenc Častoslav Chvojka. Narodil se 8. února 1850 v místním statku. Díky lásce k dceři ruského šlechtice se odstěhoval na Ukrajinu. Syn sedláka z Polabské nížiny přinesl na Ukrajinu nové pracovní postupy a plodiny. Pěstoval i chmel a s českými sládky zakládali pivovary na objednávku ukrajinských měšťanů i statkářů. Celý život ho to táhlo k archeologii.
Jeho největším úspěchem bylo objevení slovanské kultury. Dalším zajímavým místem byla návštěva dřevěné renesanční zvonice z 16. století. Ve zvonici jsou umístěny dva starobylé zvony. Ten menší, zvaný poledník, byl odlit v roce 1542. Druhý větší zvon, nazývaný Ježíš, byl odlit v roce 1606. Mezi další zajímavé místo patří základní škola, kde návštěvníky přivítala paní ředitelka a provedla nás touto historickou budovou. Něco vám řekne vlastně o té naší škole, no to tady možná, že si dáme nějakou pětiminutovku ještě. Já bych vás prostě No nic, já vás teda vítám, já si myslím, že už máte za sebou spousty pochůzek po vesnici. Tělocvična, šatna, jídelna i družina se nachází v přízemí budovy. Tady mají šatnu. Po schodišti jsme vystoupali do prvního patra, kde se návštěvníci dozvěděli zajímavosti nejen z provozu školy. Vyslechli si i jeden z mnoha dopisů, ve kterém dřívější žáci vzpomínali na první strávená léta ve školních lavicích. Dobrý den, paní učitelky a ex-spolužáci. Možná, že za tu dobu, co jsem vás naposledy navštívila, se něco změnilo, ale i tak vám musím poděkovat za hezký školní roky. Hlavně chci poděkovat učitelkám, že to s náma vydrželi a chci vám popřát hodně štěstí. A se žákama a jinýma problémama, je to takový to dětský. Děcka, vy si učitelek važte, protože lepší už nikdy nepotkáte. Mám s tím zkušenosti a ráda bych se vrátila do Semína do školy. Vy tenhle pocit budete mít taky a není tedy příjemný, proto si užívejte tuhle bombastickou školu. Nevím, co vám mám ještě napsat, to bude asi vše, ale hlavně přeju hodně štěstí všem do budoucna. Vaše bývalá spolužačka... Každý z návštěvníků si odnesl na památku i obrázek školy, malovaný Ivo Štěpánkem. Po prohlídce školy všichni zamířili kolem dětského hřiště do nedalekého hostince Na Haldě k menšímu občerstvení. Návštěva Semína byla velmi zajímavá a věříme, že se setkáme i v budoucnu.